Čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks. Jsme tady zase na Common Testu, jak se jistě už poznali podle těch týrů, co máme. Já tady mám E100 a Zekir tady má VK45.02B. Akorát, že ta hra je s jiným nickem, protože tam na tom už nemá prachy, bázeň, to všechno spotřeboval. Na to máš 400 000, ale tu mám lepšie tanky. Hej, no tak ten Rolimberku není pramenu. Je to iba Ne? test, iba ten sniežný, no tak dáme ten. Tak jo, tak dej prostě něco, co chceš. Tak jo, a zase budeme hrát, akorát to teda už asi nebude hodinový video jako minulé. Bude to něco jako vždycky něco kolem typu 3/4 hodinky, že jo? Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 11. prosince, 3 hodiny odpoledne, tak stopky běží a já jsem připravený, až to začne. A půjdeme do města. Nějak do toho prostředka se? No, nějak je tam. Jako vždycky probíhají největší bitvy v tom místě. No tak tam většinou jsou těžké tanky, střežné tanky jdou na topové. No. Dědinky. No, dědinky, on to je celkem velký město. No Takže tak. zase do toho F1, jo? No, mě celkom nejvědná. Co? Ty chodí někde na F2 za ten roh. European Sidescrape, ako som ťa učil. OK. Ups, plus. A inak tá S100 nemá veľkú penetráciu na APčku. Má iba 235, čo je málo na desiatku. Takže ze S100 sa celkom goldí. Že sa strieľajú tie hity, ktoré majú 340. A to každý. To aj hráč skúsený. Niektorí strelujú APčka, ale tak väčšinou neprestrelia. Takže to je také. No tak. Inak Že... to VKBčko spredu má 3 miesta, ktoré sa dajú prestreliť APčkom. Jaký? Na veži, kopulka a na hornom plate je malý gulometík a ešte priehľad pre vodiča. A s goldami by som už prestrelil do veže. Vedľa diela, do toho rovného. Ale Ja. do spodku nestrieľal. Do spodku proste to neprejde ani. Má tam dingo jak Panzer E100, ktorý má 420 penetráciu na golde. Ale do spodku to bolo. Tak kaj si. Mňa ešte nevidíš? Ja, niekto mi píše na Skype. A už ťa vidím. Ahoj Gordon. Ja som sa trafil. Tak poď. Počkej, jenom prosím tě, někdo píše na Skype, čo já se dám nerušit, jo? Čekej chvilku. Dobro. Je, víš, kdo mě píše? Ten, co mě poslal tu mapu, Crit Král. Tak počkej, já mu ještě odepíšu, jo? Jasne. Ti môžem teda vystrelať do spodku, ale nevystrelím. Ti shodím pás von. Takýr. Ja som ti shodil len pás, tak ticho. Môžem ti dať aj damage, ak chceš. Ak by som chcel, tak by som si nabil gold a palil by som teda veže, ale nebudem taký. Budem ťa pekne do spodku. Maličky. Plus goldami by som ťa do veže dával. To by bolo ľahké. Na Teď boxy. točím si zakrývám bodka, dobré. Tak jo, tady pak si. Ho za 511 si dostal. Tak Kde pohodička. jsi tu? Já tě nevidím. Tak vyndí a ma spotníš. No jasně, na to dostaneš, viď? Ugora. Tady je. Tichý. To je hajzl. No tak Europa to čo ja. Som ťa to minule učil. Tak počkej, asi to si nasměroval. Ty pojdeš bokom určite zase. Nevieš to. Čáva netrefil. Zamier. Ty sa proste nevieš nahovovať. Môžeš ma navedieť, je to docela ťažký? Nie je. To je Je. na... Nie je. Aha. Prídem k stene. Zarovno s ňou. A urobím tam iba uhol. Vidíš? A už cinkáš. To som ťa nasostrel do veže. Aby som ukázal, že to tam neprejde.
padli strel. Kozy. Prej goldy. Nie masz? A, nic nie trafił. No a teraz do wieży, kiedy masz goldy. To ja sobie nie masz. Co? Nic. Do mnie strzelaj. Jeszcze nieco za kier... Bacha, ty zase netrefię munici. Tak to nie. No, to z minulé si smysl taky. Ja sa s tebou hrajem, ja ti nechávam tvoje. Lebo dobrý nápad. No. Dobre, ja už teraz idem hrať normálne, zoberám si E75 a... A mne si neříkal, že si ji nemám brát, viď? Čo? A mne si neříkal, že ji nemám brát, viď? Tak počkaj, ja sa taky chci zjediný tank, čekej. Tak dobre. Skúsim to. Teraz už zostanem v kryte a pekne si ťa rozstrieľam. Keďže nabijem Gordon, tak by som ťa pohľadol do veže, ale... To by bolo lamacké. Á? To bude sranda. Proč myslíš? No lebo to má dobrý pancír, to Bčko. A to je 75, nie je najpresnejšia. Hehe. Som práve prevejšiel si myšičku, nebo tady to. To si říkali, že tady to bolo celá težký, tak. Keby si dáš myšičku, no tak to by tiež nebolo ľahké. No a keď si mňa s ním minulé a pekne rozstal. Tak to schválne skúsime teďka, jo, až dohrajeme. Že si vezmeš tady to a ja si vezmu myšičku, jo? Tak s mausom si ešte nehral. Hral som s ním pri minulým common testu, pamatuješ? No, to som s ním hral, preto... Pamatuješ? Goro ti predstaví myšičku. To ti ekrán napsal, pamatuješ? No, už si pamätám. Tak ideme zase tam co posledne? No. To 75 je už aspoň to... Počkej, zase mne napsal. Ja práve tak hraju od Kotaky. My sme ho mohli prizvať, ne? Tak ho, opýtaj sa, či má command test. Co? Opýtaj sa, či má test server. Jo. Počkej. Daj si dvakrát R-ku a chodí dopredu. Nasmeruj si to do budovy. A potom tam zastavíš. Server. Tak už zase vyrážim. Dáhni R-ko si dávat nechci. To by som sa zase niekde zašklejsnul a skončil by som zase jako niekde ve druhým, ve třetím díle. Dvakrát R-ko je iba to, že nemusíš stále držať V-čko. No ja vím, čo to je, ja som to občas používal, ale pak mne to prestalo baviť. Počkej, ja som neodepsal. Počkej. Nevím. Jak nevím? Pičo, dva rána. Jedenáct, aha. E75-ka mi pripomína proste jazdiacu pevnosť. Ja? Neviem prečo. No tady je Zekir. Kudoro, čo to je? Typiko, to sa dobře odrazil. No. Cink? No cink, lebo som ti netrafil do spodku. Kudoro, cinkling. Vidíš? S Goldom som ťa naspel strelu do spodku, vidíš, neprešla. Neprešla, no. To je dobrej tank tady, to už sa teším, že budú mi tí normálne. Tu vás sa netrefím, o to snad ne. Ale vieš, že ťa prestrelím? Ne, nechci to vedieť. Tu. Je som ho zapálil. Ne. Ja som ťa zapálil. Čo? A prečo sa nemá potom brá hasičák, viď? Ale ja som nevedel, že tam to ide zapáliť. Ne, vôbec, ty vole. Tak za to žádám o to, aby som ťa mohol na tebe niekoľvek... Počkej. Proč loading gun? Tvá, ty si myslel mu imunity, ty hajza. Tak, tak si opravo. To je... Pětka, počkej. Pět. Ja som fakt nevedel, že to tam ide to... Nekecej, bez tak ses na to... Čo, jedno mi zůstalo. Ja som ťa prestrel toho horného platu. Tak, dobre, ja nebudem srať.
No tak pojď, střelej si. Nechoď ku mně, aby tě zabijem. Já mám gory na lootování. Já taky. No, ty si láma. Bum. A 7 jsem ti ubral. No, ani z golda mi to nevíš, prosím. Vážně? Já jsem to, že jsem kecal, nebyly to goldy. Ta nini. Tohle byly goldy, kámo. No, však to je vidět, že jsem ho prostě do side scrapeu. Pěkný. Nic? No nic, lebo. Tě nechávám trošku, nech si zahraješ. Je, gold noob. Kdybys mě nezapálil, kámo. No, kdybys mě nezapálil, tak jsem si tě možná i dal. Kdyby stačil ještě tak dvě rány a byl bys taky mrtvý, ti zůstalo málo. No, lebo já jsem na tebe vybil, když dostanem side scraper a tam mi něco urobíš. No, pásy jsem ti schodil. Ne. Dobré. Tak si... počkej, jak já se zkusím vzít tu myšičku, jo? A já si ji uzoberím. Ty taky? No. Prečo, jo, to je drsný. 6000 HPčok se střeží. Kde to najdu? Jak kde to najdeš? Počkej. Nevím, co je to server, no tak... No, tak na internetu, na oficiálních stránkách to je. Jo, tak počkej, jak to napíšu. Tak jo, to je zbytočné, oba si to bude muset nainstalovat a to bude trvat. Víš, jaký má, ne? Motka. Tady trim training. Nevím, co je test server, no tak to nebude dobré. Aspoň bychom si s ním zahráli. Já bych ho k tebe. Vy byste si zobrali obě dva já deviatky a já bych si zobral desiatku. Aby to bylo spravodlivé. A já bych ti potom trefil munici na jednu ránu. Jako minule. To dali na Facebook, to by zejko. Já bych si zobral mouse a byli byste prdeli. Koukal jsi na to video, co jsem dal na Facebook, jak to vypadalo z mýho pohledu? No, to jsem měl šťastí. Prej štěstí, prej štěstí. No ne, to dělo bylo úplně rozměrené. A jak jsem si ještě předsadil, to bylo za stroma, že jsem ani neviděl, kam pořádně mířím. Já jsem a jenom prostě pa. Ty on mi dá prostě municiu. Tak kam? Do té uličky. Ty vole, zase ulička. Počka, to je tam tý směrem, já jsem druhý straně. A vidím hrádek. Na E7, choď. Za, a za ten kopček, choď. Taky, čo tam je. Jo, jasně, tam je takový ten násyp, ne? No. Já jsem tě na schod dal tuto stranu, aby se to mohl lepší. Ale si nabijem vitamíny C a idem na to. Počkej, že který chci. 11, tady ty mají větší, ty jo. Tady to? No na Kčko, to je úplně. Tak ty, čo mají větší penetraci, tak jsou goldy. Já budem na side scrape. Vážně? U goldu mám penetraci 311 a u těch normálních 246, kámo. No. No, tak... Jak to řešíš? 300. Teď hovorím, že goldy mají větší penetraci. Počkej, takže... Aka, už jedu. Už jedu. Já budem na side scrape a ty budeš pojem střílet goldy. Počkej, já jsem byl odboč. Sakra. No, to je až po ulici vedla. Hihihi. Goro, Casey. Blížím se, blížím se. Já i na pabujku s mausem přistu do této pozice. To by si tak nacinkal. Potom mě ten šmej zase zapálí. Ty máš si nějaký štěstí, ale že jsi mě zapálí. A já jsem nevěděl, že se to tam dá zapálit. Kecej. Je to fakt. VKBčko tam většinou střílím a nikdy jsem ještě to mě zapálil. No asi. Ale mě trafil trošku pod periskop. Takže... Počkej. Ty kde jsi? Jo, ty já jsem hezky o to viděl fakt vadě. Já nechápem, ale prečo? No tak přijdi už, sakra. No vidí, já jsem tu. Ty jsi kde? Ježišmarja, opáče. Kde jsi? Počkej, se někam musel zastavit, protože ty má... Ještě musíš posílat jednu SMS-ku 40krát. Tak je neposílám.
Počkej, na mě tady zase mluví ségra, ty vole. Tak Tak jo. kde jsi? Jedu, říkám, že jedu, ježišmarja, kdybys počkal chvilku taky. Určitě. Tam je Zekir. Už to vidím, už to vidím. Spotted. Enemy has been spotted. No tak střílej, ty kujišku. Vidíš, že jsem tě přestřelil? Ne, počkej, podívám se. Se pozri. Tady. Možná tě A já jsem střílel do toho samého místa a neprolazil jsem tě, jo? Já se pozrím, kde jsi ma trafil. Ty jsi ma trafil, ale do Gunman tu. Takže... Smola. Bum. Barák. Já vím. Tak, já se natočím, tak to a jdem. Ale jsem tě jednou dostal, že jsem spokojený. No, bo jsem tě nechal. Ahoj, Doro. Ahoj. Čo, neprestrelil si nejako? Nepovídej. Trošku. To je hajzo. By tě bol by som na mňa nešiel. Vy je to tvoja smrť. Myšičky sa strieľajú. Myšičky sa strieľajú. Ja to je blázen. A ma trafil pod vežu. Neba, kto vie, že to šlo, kámo, to našlo do vieže. A já jsem ti ubral, ty mě ne. No počkej. Ty nepřes... ani se nepřetlačíme. No. Jak goldí prostě. No počkej, Ika, to koupíš ty? Já teraz to zabijem. A dal jsem si tě taky pěkně. Takže jdeme bez goldu, tak to by bylo těžší. Ach, počkej. Teďka co? Teďka si počkej, Ika. Dáme jinou mapu, dáme takovou volnou mapu. Takovou, kde je město. OK. Dobré. Tak, ale ty máš stovku, já si dám zase, já si dám něco, co jsem ještě nemal na videa. A to bude toto E50M. A dej tajnou mapu. No veď už. Dáme malinovku. Tak. Tu je to, kde jsi mi dal tu municiu. Já to si pamatuju, jsem nejde tam. Tam rohu. O, teraz mám, o, mám dobrou stranu, velmi dobrou stranu, tichý. A dal ti tady munici a budeš v prdeli. Já počkej, ty máš střední plánk, aha. Aha, takže mám výhodu, aha. Jo, jakou? Jsem rychlejší, mám dobrý pancier, dělo mi střelat dvakrát rychlejší jako ty a dám rovnaký damage za ty dvě rany. Ale mám méně HP. A trošku horší pancier, ale mám lepší kámo bonus. Budem po tebe strieľať APCRK, lebo majú dobrú penetráciu, takže goldy žiadne. Ani ty nestrieľali goldy. Proč? Lebo tento tank, pokiaľ je rovno, no tak ma prestrieliš. Ja sa budem skôr hýbať, ani sa ide skryť. Takže bez goldov. Upočujem gold a začnem strieľať ja. Ja tie goldy mám hady, lebo to sičí. Takže začnem po tebe strieľať hady. Se ti nebude páčit. Jeden 50. Goro tak 10. Kamo 26. 30. Aha, tady je Zekir. Čo? Už tě vidím, už tě vidím. Což tam někde dole. U vody. Nevíš, kde jsem, ale já vím, kde jsi ještě, že můžu předpokládat, odkud asi vy... A tamhle je taky... Ahoj.
Už nevidíš? Nie. Jihihi, to je lama. Hej, lama. No nevidíš mě ještě, a máš stejnou, a máš stejný tier jako já. No a ja sa hýbem, ja nestojím, tak to je preto. Ja som niekde v kričku zalezený, ako ty. Ale. Ja viem, kde si. Podľa mňa. Jo, to som teda vedel, čo myslíš. Vidíš ma? Zatím ne. Trafil som ťa? Ne, ani jsem to neviděl, ani neslyšel. Alebo je tam? Povedz sektor. To ma zaujíma, že kde si s tou stovkou. Na takovém místě, kde bys nemohl spotnout, jako ti řeknu. No, tak ty je určitě si někde v klíčkoch. Zaprdaný a... Třeba ne. Třeba jo. Třeba jsem někde v otevřeném terénu, co ty víš? A jako jestli chceš střílet tady ve každého křoví, co tady je, tak to Zatím asi... ne. Zatím ne? A teraz? Ne? Jo, tam je, už tě vidím, už tě vidím. Ty a to je hajzo. Ale furt tě zatím vidím, což je pohoda. Teďka jedeš, teďka se zastavil, teďka takový neváháš a už tě nevidím. Co? To ma zaujíma, že kde si. Počkaj, ja... Počkaj, ja idem Jak po vás. Jakmile vystřelím, tak mě uvidíš. Neuvidím, lebo ja som skrytý. Já jsem tady šaky skrytý, takže... A ty si zatím nespotnu ani jednou. No, bo ty si někdy v prdeli. Prej v prdeli, prej v prdeli. Jsem blíž, než si myslíš. Nevím, možná si, kde si ja idem... Uvažovat na... A já s... No... Možná tu... No... Je? Mě se nějak seká. Dobré. Ty oni skáču FPSka. Já se to brzo spraví už. Tak. Dobré. To čo bylo? Upozornění jenom. Na to už jsem stejně tu věc udělal, takže... Kde pak je Zekýr? Zekýr ide. Pak? No, do prdele. Alebo stojí na mieste a... Čaká. Videl si ma? Ne. Počkaj jenom prosím ťa. Dobre. Zostaň na mieste, jo? Víš, jak třeba teď mi nějak komentuj. Nope. To je možný. Jsem tu. Dobré. Takže... Kde pak je Zekýr? Těle, zkus se pohnout. Já? Proč? Ty se zkus pohnout. Hýbem se. Nevidím. No teda ty. Pohnul jsem se. Hej, tak povedz sektor. Jo, to bys chtěl vědět, kámo, viď? Potom a já povím. Povím ti, že je to řádek F. F. To potom vím, kde jsi. No. To je pek.
E mais uma atrás ouvias. Via acima. Né? Hihi, é dobre. A ti mien? É. Ele já me embalhou aí. Posso lançar. Pela minha árvore aqui é um pitch. Estamos aqui no caminho, mas vou usar aqui um buraco. Ale je to řádek, takže se pojď, jak to může, jaký, kolik tady je možností. Nemusí být to být jenom ten mrak nebo shooter. Pojď se, jak je ten řádek dlouhý. No, to pochybujem, že si najednula. Vážně, ta bitva už běží tamhle několik minut, mohl jsem se za tu dobu přesunout tamhle přes mapu, čau. No tady to není zas tak pomalý, jak si myslíš. No je. S tím motorem. Jaká za kýr pojede, nebo to dřív skončí. No vidím, jsem se zase přesunul. To by mě zajímalo, kde jsi teďka. Tak ty teďka taky řekni, já už jsem ti řekl, tak teďka řekni ty. Já ti povím, kde jsem. Pozeraj. A tady je. Už víš? Cinko. A já jsem tě prostřelil, takže... To je hajzo. Počkej. A všimáš si, jak jsem fair, nestřílím ty goldy, jak jsme řekli. Nejsem jako ty. Že nestřílím goldy. Cink. A teď umřeš. Ne. Fakt, myslíš? Teď umřeš. Ne. Vážně si to myslíš? Ty vole. On prostě odjede, ne? Taky stejně z toho šutru musíš jednou vylíst. Touha kyu tě přemůže. Jsi jako dravec, který čeká na svoji příležitost. A který? Nezomrie. Kuk. Ty vole! A teď bys to koupil, kdybych se sejmul ten shooter. Tak bys to teďka koupil, kámo. A daj, jo. Ty, a proč se teďka nevystřelil? To je sranda. Já mám prostě minimum HP a... Mě schopný má na píči. Kuk, cintuinky. No, první jsem tě já cinknul, ty už mě cinknul tolikrát. No a... Vedle. Ty vole, já bych se znal, už třeba, teď je mrtvej. Jeden hit, už mu být jenom jeden hit, ty vole. A trefil jsi mě pás, jestli ti to nějak uklidní. Je, já uklidním. Ty vole. A to jsem viděl, jak to normálně letělo. Ty vole, já jsem mě vystřelil. Aha. Pink nebo proč jsi nevystřelil? Nevím. Já si tu jezdím okolo pomínku. Jo, ale s tím rozdílem, že já už jsem si tě mrtě dal, takže... To ne já. Vážně? On mě teďka si několikrát cinknul, ani si nemohl najít. Než já jsem tě mezi tím třikrát spotnul, až ty jsi našel. A možná i víckrát, než když jsem byl teďka pryč. Ty vole, taky musíme tady furt jezdit dokola kolem toho by to mělo shooteru? Pičo si děláš kozy, víc jsem tě... Já se nebojím, já takticky vyčkávám. Ty vám mi to nevystřelilo, to si děláš kozy.
Czemu jest trafił kamień? Co? Nic. Bum. Musimy rad. Jedź. Hezky. To je laker toto. Prilak. Krásně. No tak máš se štěstí, lebo si otáčil, dělal vystřelu a trafil. Takže... Takže... A pásy a tři rány a čtyři krásně cinknu. Pozri, kolko si mi dal damage, kolko jsem dal je tebe. Počkej, damage, kde to uvidí. 2050. No a já jsem to za 2600. No, vyhrál jsem. Tak já nevím, taky mám to půl hodiny, neukončíme to už. Tak dáme ještě jednu. Počkej, já ti chcem něco ukázat. Otoči se ku mně zadkom, já chcem toto vyzkoušet. Zober si Mauza. Počkej, Mauza, počkej. Co mi budeš ti ukázat? Ty mám jedna na ránu, ne? Ne. Tak jak to teďka bude? Normální bitva nebo teďka budeš měl něco testovat? No já to chci nebylo vyzkoušet, já jsem chodí bude na střed na to pole. No to jaký, tam je víc těch sektorů. Prostě bude na střed na G4 a prostě někdy tam. OK, G4, to je tamhle tudy. Já ti chci vyzkoušet zozadu, že kolik ti s tím dám, já jsem s tím ještě nehrál. A dáš mě na ránu? Nedám. Tak to je škoda. Ale dám ti dost. Na ránu. Na ránu, kdyby ti dám munici. No a než já mám munici, tak mě táš na ránu. Tiu, a to bylo těsný, teďka ten výbuch. No, mě raz jeden trafil. Jo? Zabil tě? Ne, to nic nerobí. Škoda. Já jsem to měl teďka hodně těsný, tyjo. Bylo teďka tak maximálně 10 metrů ode mě. Takže G4, takže už jsem v řádku G. Teďka mám ještě na tu čtvrku, což je někde tamhle tím směrem. A tady za Kyru už ho vidím. Jinak je to 183 mm dělo. Jo? Potěšit. Tak pojď ještě dopředu. Ty vole, nestřílej. Já to chtěl jenom zkusit. A to šel, pojď se kam jsem tě střelil. No do spodku. No přesně. Takže teďka už víme, kam mám tady na to střílet. Tak pojď. To je každý ten má slobinu spod. Pojď. No veď se tak mě střílej, jo, mg. A to nejsou goldy, kámo, tady to. A čo, ale hovorím, mě střílej, tak se má dvakrát trafil do spodku. A zkusíme do věže? Nie, lebo ma zabiješ. Máš. Pičo. Za 2000. Jo. Co ti dal? No, viděl jsem to. 2060 něco. No právě. Mohl si ma dát do boku. Cigan, hovorím, je střílej, je on střílej. Dobré. Hele. Zekir, už se stalo, už se stalo. Počkej. Tak, dobré, nechaj si tu stovku, jestli do Mauza. Dvaja rivály budu. Ne, Zekir, pojď, ukončíme to. Má to 35 minut. Tak to byla krátká bitka. Ale udělal jsem to, co jsi chtěl. Chtěl jsi zkusit, kolik mě dáš? Dal jsi mě. 2000. A kolik jsem dal já tobě? Počkej, na 3 rány a 2000. Já jsem dělal na jednu věc. Poddáme poslednu, fakt. Ne, Zekir. Poslednu. No jo, tak co si mám vzít? Zaber si je stovku. Tak, to už mám. Zbere Mauze, máš tam pozvánku. Už jsem jim přijal. A dáme bez goldov. Takže mě střílej goldy ani já nebudem. To bude až ke... Já jsem teďka také střílel goldy a dal jsem si tě. Co to vůbec bylo za týr? To byla taky desítka? To byla desítka, on že nemá pancír. U té stěrčnanko, to je těžký ten. A dáme si poriadnu mapu. Hlavně ne městskou. A městu se to dělá docela blbě. Prečo? Tam jsou baráky. Ale veď to je právě těžké tanky patří do města. Vážně, no co si šokte. No to je základ. To pěšky tanky do města, jo?
No tak nie, z ťažkým tankom pôjdem po poli, nie, ja z diny ma rozstrieľajú z boku. Tak nemôžeš jezdiť po poli, ty vole, třeba tá malinovka, máš takových možností, kudy je. No áno, lenže... Keď budeš mať taký sitbit, to tu začneš chápať, že ťažké tanky nie je ono na otvorené mapy. Vlastne nemáš kde kryť. A ten ťažký tank má HPčka, ťažký tank dokáže ten tým poťahať. Stredné tanky patria na voľné mapy. Takže jdeme do města. No, tak tu si v meste. No, teda do města, kvůli nějak do uličky. No. A žiadne godíky. Já mám koľko pene? 246. Oh, boj mi, to bude plat. Hej, kamo, my sa nedáme. Ty máš ešte menšiu penetraciu ako ja. A ty mě neprostřelíš, ne? No, do spodku iba. Takže musím si krejt spodek. No a ty ma neprestrelíš tiež do veže, iba do spodku. Nebo si přebiju goldy, když ta ti trpělivost tak končíš. No, bez goldu budeme hrať. Když myslíš, jak máš pancíř? 205. Kurňa, pět to mých 25 a prostřelil bych jsem tě. To mám penetraci u 235 tady to. Já mám 246, teď mám šanci prestrelit ho iba do spodku. Takže musím rychle zajet, aby mě nemohl střílet do spodku. No. Ne, jsem se zasekl. Ne, takže mám šanci teďka tam rychle dojet. Jedu 27, 28 a stoupá. 30 mám. A pak, že to projede 10. Ha. No tak na vylepšený asfalt. Motor. Na asfaltě ti to jde vždy rychlejší. Takže ukáž, není moc vidět. Tvoje ne, takhle. Hop, a je to. Ej, já už jsem tady. Dobre. Hele, tady dokonce semafor, to jsem se všiml až teďka. A mezi kýr, ty vole, prej. Já jsem povedal, že jdeme, kde chceme. A mě jsem se tě ptal, do uličky? Jo, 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 do uličky. Ale potom jsem povedal, ideme, kde chceme. To jsi neřek. No tak dobré, povedz, pozri si na video. Jasně, podívám se, ptal jsem se tě, pojedeme do uličky? Jo, jasně, pojedeme. No, tak já jsem to potom povedal, že ideme, kde chceme. No tak to ti možná se vypadnul mikrofon, protože to jsem vůbec neslyšel. No, tak, nevím. Hej, za tohle to lidi prostě. Kugoro, myšička přišla. O, rozbí mi pás. Uvad jeden. Nahuvata. Co? Byla to jediná možnost, kam se mohu vystřelit. No. Tak kýr, pojď. No už. Počkej, já se to iba nahuvujem a už jdem. Ale já jsem ti tam měl v tom zaměřovači, to jako musel vypít a pořádný lak, protože jsem měl asi portu. Jako, protože já jsem tě tam měl v tom zaměřovači. Alebo si zle vystrelil. Se potom pojď na video a uvidí, že jsem tě tam měl v tom zaměřovači. Dobré, já ti verím. A protože mě taky neprostřelíš, toho vidím. No veď do spodku jsem tě dal. Jo, a co bylo tam to první? Do boku. No, tak nekeď si, že mě prostřelíš jenom do spodku. Ale tak bok, to je jasné, že tě prostřelím, to je slabší část tanku. Nejslabší je zadní, ne? Slabší, já jsem povedal. No, tak vystřel si. Na co střílíš? Říkám, že to je jediná možnost, kam můžu vidět. No, spíš kam vidím. Nevystřelím do nauhovaného tak. Tak pojď, ne? Damage blocked. A potom to už ukončíme, jo? No. Teraz si dobre nauhovaný. Možno. Pičo. To bol iba pás. No práve. No, neho platu. To si veríš. No to už.
Oh, thank you, Inky, da passa. Boom. Dá-me pass. Das pot com nie. Sou não roubani. Boom. Fejsek? Ech, to jsem ti neubral, ty vole. Alebo jsem tě jakší jako ty. Ne, hajzo. Na hovana, vieš. Tam mě střílej těž. To je moje prikázání. A Goro má tu weak spot. Na veřičke. Uvedomuje si to, že jsem ještě neubral? Nepovídej, ty vole. A Goro se netrafil. A to je jeho. Trefil. Netrafil. Ale trefil. Bum. O, Goro huje, vieš, bacha na ňa. Na. Goro mi neubral ani HPčko. Jo, a potom jsem tě trefil. A já tě splněná. Yes. Jo, a kolikrát jsem tě dneska já zničil? Počkej, bylo jednou, po druhý, po třetí, čtyřikrát, kámo, jsem tě minimálně dneska dal. Fakt, no tak dobré, na to se pozříme, na to se pozříme. Jo, teďka to bylo tady ta předposlední, potom jak jsi zkoušel, potom to... s tou E50, to už máš 3, a potom určitě se taky něco najde. No tak počkej, já si to jdem teraz pozerať, takže... Já to budu taky sledovat, že... Jedno vítězství. No, bo to jsem tě nechal s tím Bčkom. Druhý vítězství. Takže raz, jedna. Třetí vítězství. Jo, takže už jsme na 3 Zekir. 3-2 to skončilo. A víš prečo? Proč? Tu prvou bitku jsem tě nechal. Lebo jsem robil hladiny, já jsem na teba vyšiel. Ano. Tu druhou bitku to jsem tě zapálil. No. Tu třetí. To jsem měl tu myšičku. No, to jsem tě vtedy dal. Potom... Potom, malinovka jedna s E100, to jsem si tě dal, to nemůžeš, to no, musíš uznat. No to ano. A teraz toto... A no, potom byla ještě jedna malinovka, to jsem si tě taky dal. No lebo jsem hovoril, že se nestrieľa, ty si do mě dvakrát po ceste vystrojil. A to nebola bitka. To bylo jen tak, takže ostalo to tak 2-2. OK, takže je to remíza. Tak to ukončíme, pojďme na no. Tenhle build. No, asi takto zazumuje myšičku. DDS. Tak jo, jak mi to tam bude, ukončíme, děkuji za schýnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, doufám, že se vám tady to video líbilo, jo. Byla to sranda, co? No. Stejný nejlepší bo, jak jsem si tě dal. Tak jo, a my se s vámi pro dnešek loučíme a zase někdy, ahoj. Čus.